Sestry Matyjovy, Pavlína a Jitka, jsou novou tvůrčí sourozeneckou dvojicí na české umělecké scéně. Vstoupili na ní 27. ledna, kdy měl v pražském divadle Apollo premiéru jejich původní autorský muzikál Apsa i Lestar, neboli Slzy ze srdce. Režisérka Pavlína a Jitka, coby scénáristka, jsou hostkami dnešního dílu pořadu Tuke Talk. Vítejte v Tuke TV. Děkujeme za pozvání. Pavlíno, tebe známe jako výbornou zpěvačku a herečku, Jitku známe jako moderátorku Roma Rádia. Tak co bylo tím tvůrčím impulzem, který stál za tím, že jste se rozhodli vstoupit i do těch tvůrčích rolí, režie a scénáristiky? No, ono to přišlo tak trošku náhodou, promiň, že jsem to takhle jo. Ono to přišlo tak, že vlastně Mezinárodní konzervatoř Praha a Kulturní vzdělávací centrum chtěli vlastně vytvořit nějaký romský projekt, který bude na divadelních prknech, a vlastně jsme dostali takový jako jenom mini námět, že by se to mělo týkat tradiční romské svatby a toho ještě jako druhého světa. Vlastně dívka, která je hodně integrovaná, je to Romka. A tak my jsme si to vzali vlastně s Jitkou na starost a vlastně jsme vytvořili scénář, pak jsme vlastně i režírovali a takhle vlastně vznikl ten muzikál Apsa i Lestar. Jitko, to byla tvoje vlastně první scénaristická praxe, řekněme, tak jak se ti to psalo? Já jsem se nesnažila do toho vtisknout sebe, ale když jsem to tak psala a pak jsem si to přečetla, tak jsem zjistila, ježiš, to je o mně. Jo? Takže to těžké nebylo, ono to šlo úplně samo a hlavně jsem sama sebe překvapila, protože jsem si řekla, to nedokážu prostě napsat scénář k muzikálu. A potom byl prostě jeden celý scénář a řekla jsem si, no tak až si to přečte Pavlína, tak ta řekne, že to je hrozný, že to musíme udělat spolu a jinak. A ona prostě, tyjo, to je dobrý, jo. Já říkám, fakt se ti to líbí? A ona, že jo. Takže jsem byla docela i překvapená, že jsem to zvládla, no. O čem vlastně je ten příběh? Příběh je, hlavní postava je Charlotta, které zemřela maminka a má si vlastně brát Michala, oba dva jsou Romové a je tam hodně, nebo ta Charlotta je hodně jako já, jak jste teď mohli vidět, než jsme začali natáčet, všechno si fotí, prostě potřebuje mít všechno na Instagramu a na Facebooku, takže je to o té tradiční romské svatbě, ale ona to tak vlastně nechce moc. Já nechci moc prozrazovat. No, právě. To pak lidi taky přišli, že jo. Takže je to o tradiční romské svatbě a je tam hodně důležitý to s tou maminkou, že ji zemřela. Zdají se jí tam takový ne? To už stačí. Dobře, tak je to o tradiční romské svatbě. No, je to vlastně jakoby náhled do takových dvou světů, který vlastně jsou v té romské komunitě. Protože na jedné straně je tradiční romská rodina toho Michala, kterého si ta Charlotta bere, a na druhé straně je vlastně v podstatě neúplná rodina té Charlotty. Vlastně tím, že přišla o tu maminku, tak vlastně se to tak nějak jako, nechci říct rozbilo, ale prostě tam ta máma chybí. A ta Charlotta je právě hodně ovlivněna těma sociálníma sítěma a vůbec tím kyberprostorem, svojí kamarádkou, která je právě velká influencerka. A takže pak tam dochází k různým střetům vlastně u příprav na tu svatbu. Někdo chce něco jiného a je to vlastně takhle pojatý. Nemusíme prozrazovat víc, zní to jako velmi současné téma. Ten projekt je prezentován jako romský, vy obě dvě, že jste sestry, Romky, i vlastně tým toho projektu, i herci jsou Romové. Bylo pro vás důležité, aby to byl opravdu určitým způsobem čistě romský projekt? V podstatě ano, protože mě vždycky hřeje na srdci, když mladí Romové stojí na divadelních prknech a tráví tam vlastně čas, což si myslím, že se děje hodně málo. Takže já jsem ráda, že můžeme takhle jako vlastně obohacovat tu romskou kulturu a že to dělali právě mladí lidé hlavně. No. Na to jsem se chtěla zeptat, protože hodně se teď mluví o tom, jaké je postavení romských umělců nebo romských herců.
říká se, že jich není dost, tak jak se vám vlastně kastovaly ty role do toho muzikálu? Bylo to složité, nebo myslíte, že je dost těch romských talentů, že mají dost podpory? Téměř všichni herci, kteří v tom hráli, jsou studenti z Mezinárodní konzervatoře Praha, takže my jsme dostali takový balíček lidí, vlastně ze kterých jsme čerpali a vlastně podle toho vlastně, co umí a taky podle charakterů, i jak vypadají, tak jsme vlastně potom je zařadili do těch svých rolí. Někdo je jenom muzikant, někdo je jenom zpěvák, někdo je jenom herec, někdo studuje média, takže když jsme pak chtěli třeba po všech, aby tancovali, a hlavně po těch muzikantech, tak to bylo dost těžký. Ale my jsme věděli, že to v sobě mají. To prostě jsme věděli hned na začátku. A nakonec jsme to z nich dostali a potom na zkouškách, když už jsme zkoušeli v divadle, tak to tam rozjížděli. Prostě když jsme si vzpomněli na to, jak na začátku nechtěli ani tancovat, tak potom jsme zjistili, že jsou výborní tanečníci, že jo? A taky neherci, muzikanti, který potom začali prostě hrát úplně jak profíci, že jo, tak to nás taky překvapovalo. Byla to zajímavá práce, no, protože vlastně téměř většina byli lidi, kteří neměli zkušenost vlastně s nějakým jevištím projevem, takže jsme to učili opravdu od píky, ale oni to zvládli a za poměrně krátký čas to zvládli moc dobře. Bylo důležité jim říct to, že jsme si to vlastně zažili. Některé ty věci, které jsou v tom muzikálu s tou maminkou. A oni potom ze začátku, když to nevěděli, tak byli právě takový, že se nesoustředili a že je to moc nezajímalo. A potom vlastně, když zjistili, jak je to pro nás důležitý, pro mě a pro Pavlínu a osobní, tak najednou se začali chovat úplně jinak a začali se o to víc zajímat, začalo je to bavit a potom vlastně, když začaly přicházet od Milana Kroky písničky a oni je slyšeli, tak to s náma dokonce prožívali tak, že s náma brečeli na těch zkouškách, jo. Takže a potom právě se stalo to, že se ta skupina tak jako semknula a pak už to šlo samo, si myslím. Je to tak? Jo, souhlasím. Mě by zajímalo, sourozenecké tvůrčí duo má určitě svá specifika, v něčem si nemusíte nic vysvětlovat a víte, co myslí ta druhá. Tak co byly ty věci, které šly takzvaně hladce a o čem jste naopak museli třeba hodně diskutovat mezi sebou? Můžu to říct já. Tak to řekni, ne? My jsme seděli v kuchyni u nás doma a my jsme takový, ale vždycky, jo, my se tak jako doplňujeme. A přemýšleli jsme nad tím, jak to udělat, jo, nad každou scénou, povídali jsme si o tom. A vždycky já jsem třeba něco vymyslela a ona k tomu přidala takovou tu tečku prostě. A nebo ona něco vymyslela a já jsem přidala tu tečku. A teďka já jsem něco vymyslela a ona řekla, jo, to je dobrý, ale uděláme to takhle a takhle. A teď obě dvě. Prostě jsme měli z toho kdyby nás někdo viděl, kdyby nás někdo viděl, tak by se smál. Ale chtěla jsem ještě říct důležitou věc, že mě to hrozně bavilo, protože mně se líbilo, jak mi Pavlína dávala ten prostor. Že jí záleželo na každém názoru, který mám. Vždycky, když chtěla něco udělat novýho, tak se mě na to zeptala, jestli je to tak dobrý. To se mi hrozně líbilo, že mi ten prostor dala, abych si to taky zkusila, protože pro mě to bylo poprvé, pro ní taky, ale zase ona je, jak víte, tak ona je prostě zkušenější, jo. Takže se nám spolupracovalo úplně krásně, my jsme se opravdu doplňovali. V muzikálu účinkuje taky velká řada známých romských umělců, tak pozvete diváky na někoho z nich? Tak hlavní roli Charloty nám hrajou dvě skvělé zpěvačky a už je herečky, Lucie Bikárová a Tesí Ondičová, které se alternují právě v té roli. Roli Michala hraje Michal Žolták, ale můžete tam vidět i třeba Jaroslava Oláha, který tam má takovou roli režiséra a spoustu dalších, určitě se je na co těšit a hlavně máme tam krásnou hudbu, kterou pro nás složil Milan Kroka a Roman Zorba Horvát, za což jim strašně moc děkujeme, protože bez té hudby by to nebylo ono a oni tomu dodali ten šmrnc a to kouzlo.
Kdy budou další reprízy muzikálu? Kam na ně můžeme jít? Můžete přijít do divadla Apollo, kde je to vlastně stálá scéna toho muzikálu. 8. dubna na Mezinárodní den Romů, také od 19 hodin. A pak taky plánujeme nějaké zájezdy. Budeme hrát v Jihlavě 13. dubna. Ještě plánujeme Brno, taky zavítáme k vám, takže ještě budeme hrát. Tak se na to moc těšíme. Já vám přeju ve vaší tvůrčí spolupráci hodně úspěchu. Děkuji, že jste přijali pozvání do pořadu Tuke Talk. A s vámi se budeme těšit u dalšího dílu.